Já bych k této Dohnalové pohádce o Karkulce měl následující. To, že jim byla nařízena karanténa, doslova cituji, je krásné, ale mohlo by to být i pro ty osoby, které jsou pozitivní, protože jestli se nemýlím, tak je-li osoba pozitivní, je dána do izolace a je-li osoba v kontaktu s pozitivní osobou, je dána její nařízena karanténa. A já to podám jako pozměňující návrh. Členové zastupitelstva se mohou v případě, že jim je nařízena teda karanténa a izolace. A já ještě bych tam měl ohromně rád sousloví v době nouzového stavu účastnit zasedání zastupitelstva distančně. Protože pak bychom mohli abdikovat na jednání zastupitelstva, všechno by to mohlo být i online a zastupitelé by vůbec nemuseli zasedat, vůbec by se nemuselo jednat. Je-li někdo v karanténě, či nařízené karanténě, či v izolaci, nech tam je, je to prostě paragraf, je to neschopenka a bývalo dobrým zvykem, že ti, kteří byli na neschopence, byli řádně omluveni z jednání zastupitelstva a nebyli přítomni. Pokud je jednání zastupitelstva, ten, kdo má právo hlasovat, je ten, který je přítomen na místě v sále. Najednou se to řeší v den zasedání zastupitelstva, materiály dostáváme na stůl, když bylo v pondělí grémium, tato situace byla známa a pan starosta nedokázal cokoliv říct o této situaci, že se toto bude připravovat. Kolegyně Hovorková tu zmínila vznik pracovní skupiny. Ta pracovní skupina vzešla z výboru pro otevřenou radnici a sloužila k připomínkování jednacích řádů zastupitelstva. Jak jí zmínila kolegyně Hovorková, já jsem byl také překvapen nezájmem koaličních subjektů, potažmo zastupitelů či nominantů této pracovní skupiny ohledně úprav jednacího řádu mezi radnicí a koalicí. A HPP11 panuje dlouhodobá nedůvěra. My vás podezříváme, že distanční jednání budete zneužívat. Že se budete distančně účastnit podle potřeby a nikoli podle nemoci. A když vás na zastupku bude málo a poteče vám do bot, jak se říká, že něco, co se vám hodí, tak nebudete moci schválit, tak samozřejmě obáváme se, že začnete se distančně připojovat klidně ad hoc, a to si myslíme, že je špatně. Už teďka si tu práci koalice nevítězných stran volebních dost podle nás usnadňujete. Ten výsledek je, jaký všichni vidíme, kritické body, zejména od pana senátora Kosa, kritické body, které se na vaši hlavu dneska opět snesly po 3 měsících, tak jste všechny zamítli, bylo jich bezmála 20. A že lepší tu v tom sále být a pracovat a čelit těm kamerám a té veřejnosti, že to o tom je. Na bázi čeho ta nemoc je určena? Je to na bázi e-mailu nebo neschopenky nebo čeho? Dotyčný se pouze rozmyslí, zůstává doma, zůstává. To mi právě tohle není jasné. Dnešní témata jako parkování, trafiky, špatné hospodaření, městské majetkové, senior taxi, záměry výstavby, obytný soubor, výstavní Bachovka a Hammer 100 mega na Sandru. Vy se o té vaší práci a povinnosti správce prostě nechcete bavit. A my to vnímáme, to distanční jednání, že vám bude sloužit zejména pro schvalování těchto věcí, jako nekomunikace z vaší strany tu probíhá a to distanční jednání prostě jednou s forem, kterou tu se pokoušíte zoficiálnit. Když jste přítomni v sále, tak má to své výhody. Já třeba jsem si dneska tady mohl všimnout, kolik zastupitelů nebo kteří zastupitelů si skutečně vzali sálovou obuv se světlými podrážkami, potažmo nekreslícími, když se to po nich chtělo, když se to vyžadovalo. Ať se nemocní koaliční zastupitelé účastní distančně, ale neměli by mít tu možnost hlasovat, neboť tu prostě nejsou. A my, co tu jsme a můžeme i vést diskuzi, máme tu výsadu a to právo, tak samozřejmě hlasovat bychom mohli a hlasovat bychom o tom i měli. No a ještě poslední věc závěrem, mrzí mě, že koaliční zastupitelé tam z té pravé strany, v podstatě všichni, jak tam sedíte, že se těmto vážným věcem nějak nevyjadřujete.
Já si myslím, že nemáte od vašich politbír zakázáno mluvit, vyjadřovat svůj názor, představit se jménem, odkud jste a říct si třeba, že třeba s financování Sandry 100 milionů třeba souhlasíte úplně jmenovitě, to PR-ko si taky trošku udělejte, ale samozřejmě chápu jednu věc ještě, že momentálně pan Říčař ukončil diskuzi, já jsem si dokonce ani nevšiml, že dneska s námi je, než promluvil, že končí diskuzi, takže bych chtěl závěrem tohoto svého vstupu vznést procedurální návrh a tím i dát šanci těmto koaličním zastupitelům se přihlásit, frátosti říci, co a jak, projevit se a tím pádem prosím pěkně dejte hlasovat o znovu otevření diskuze k tomuto bodu. Tak, bohužel pan Farmačkův návrh neprošel 39 hlasování pro 12, proti 6, zdrželo se 5, nehlasovalo 13, takže diskuze je ukončena. V proběhlé diskuzi zaznívají různé změny, které si myslím, že jsou validní a že je potřeba toto téma nadále prostudovat, protože, jak je vidět, ten hozený materiál na stůl není vůbec kvalitní, takže já navrhuji procedurálně hlasovat o znovu obnovení diskuze. Tak hlasování 40 nebylo schváleno, pro 13, proti 7, drželo se 5, nehlasovalo 11, to znamená, diskuze je ukončena. Farmačka Martina, připomínám se, no to možná zapadlo trošku, já jsem se ptal, na bázi čeho bude nemocný, oficiálně městskou částí zhledán nemocným, jestli to je z e-mailu, telefonátu, to myslím vážně, bez nějakého pošťouchování. Děkuju. Pokud se bavíme o formě prokázání, tak já předpokládám, že zastupitelé jsou plnohodnotní občané a když napíší, že jsem v karanténě, tak je to v karanténě a pokud má někdo povinnost být v karanténě a chodí do práce, tak porušuje karanténu. Děkuju. Tak já se zeptám, jestli předkladatel chce nakonec závěrečné slovo nebo nechce. Já myslím, že zaznělo vše a já jsem deklaroval, že se ho vzdávám, takže trvám na tom, děkuji. Znamená to, že stačí telefonát starostovi od koaličního člena rady a díky tomu se udělá změna jednacího řádu. Pane Dohnale, to je můj a jestli je tohle to pirátské, tak jste opět další schvál. Tak, pane Kosi, já se omlouvám, ale technická není dotaz ani výzva. Paní Hovorková, technická faktická k usnesení. Ne, já dávám návrh na hlasování o přerušení projednávané věci, tak jak je stanoveno v jednacím řádu. A ještě jednou prosím. Dávám návrh na přerušení projednávané věci z toho důvodu, že byly předloženy pozměňovací návrhy. A na přerušení jako dokdy, nebo to musí mít... To tady není stanoveno, tak třeba 5 minut. Je to pěkně prosím článek 10 odstavec 13, kdybyste to neznal. Děkuji. Buď můžete dát návrh na pauzu, nebo můžete dát přerušit bod a třeba do příštího jednání, nebo něco takového, ale nemůžeme přerušit, bez toho, bychom věděli, kdy budeme pokračovat v tom bodě. Ano, 5 minut, říkám. Stačí 5 minut. Dobře, takže tomu rozumím spíš jako návrh na pauzu na 5 minut, jo? To musí předseda klubu. Nemusí. V jednacím řádu je napsáno kterýkoliv člen zastupitelstva. Ano, ale přerušení bodu znamená, že ho přerušíme třeba dnes a budeme ho dále projednávat. Ne, tady napsáno přerušení projednávané věci, včetně doby přerušení. Dobře, já se zeptám nejenom Radka Pištory, jestli je to toto hlasovatelné, prosím. Paní Hovorková jasně čte článek 10 odstavec 13 jednacího řádu zastupitelstva, kde je uvedeno, v případě podání pozměňovacího návrhu může kterýkoliv člen zastupitelstva podat návrh na přerušení projednávané věci, včetně doby přerušení. O tomto návrhu rozhodne zastupitelstvo hlasování bez rozpravy. Čili paní Hovorková podala návrh na přerušení projednávání na 5 minut, dejte o něm prosím hlasovat, buď bude ten návrh přijat a bude přerušeno projednávání na 5 minut, nebo nebude přijat a přistoupí se k hlasování. Dobře, děkuji. Takže všichni víme, o čem hlasujeme. Můžeme hlasovat o přerušení na 5 minut teď. Tak hlasování 41 nebylo přijato, pro 11, proti 10, zdrželo se 6, nehlasovalo 9. Přerušení nebylo přijato. Pan Farmačka, technická, faktická. Chtěl jsem tu poznámku využít před hlasováním. Chtěl jsem trošku zaapelovat na mlčící kolegy tamhle vpravo na jihu haly, neboť je to... Já se omlouvám, to není technická. Je to šito horkou jehlou. Vemte rozum do hrsti, kolegové. Díky. Já podle stejného bodu, co použila paní kolegyně Hovorková, tak dávám návrh na procedurální hlasování o přerušení tohoto bodu do příštího zastupitelstva, protože ten materiál, tak jak byl předložený, je naprosto zoufalý, nevyhovující a možná i v konfliktu se zákonem o hlavním městě Praze.
Dobře, rozumím tomu jako procedurální hlasování o přerušení tohoto bodu na příští zastupitelstvo. Prosím, hlasujeme, kdo je pro, proti, zdržel se. Hlasování 42 nebylo schváleno, pro 10, proti 12, zdrželo se 8, nehlasovalo 6. Máme tam ještě technickou pana Štylera ještě jednou. Pane předsedající, jak můžete určovat, co je a není technická, když neznáte jednací řád? Nechápu. Pane Štylere, v jednacím řádu je jasně řečeno, že já uděluji slovo a také ho odebírám podle toho, jak já rozhodnu. Tak, diskuze je ukončena, máme 5 minut na poradu klubu Hnutí pro pravo 11, pak budeme hlasovat, prosím. A budeme hlasovat v předložené znění. To znamená návrh, který předložil pan starosta. Ano, přesně tak. Hlasování 46, pro 25, proti 6, drželo se 4, nehlasoval 1, takže úprava jednacího řádu byla schválena. A já teďka předávám slovo panu starostovi, aby asi vyřešil technikálie s tím spojené.